Ahoj vážný, já jsem jako za 6 a zajme si tentokrát tady ve Žoukšově druhou etapu, já si žiju vážný, dobře, tak pojď na to, ano, já si žiju vážný. Ano, přes tak, já si žiju vážný, výborně. Super, ano, já si žiju vážný, jo, přes tak, já si žiju vážný, výborně. Tak, tady start, já si žiju vážný. A tady už je první úroveň ve druhé etapě, já si žiju vážný, jo, přes tak, já si žiju vážný. No, tak pojďme na ní, já si žiju vážný, dobře. Takže tady jasně si vážný, jasně že jim dobrý, jasně si vážný, ano, pak vlastně tady jasně si vážný. Mimochodem tady druhá etapa opět pět úrovní, přesně tak jasně si vážný, ano. Samozřejmě jasně si vážný, jo, přesně tak vážný, jasně si vážný. Tak opravdu kolečky, jasně to jasně si vážný. Ano, dobře, výkon, jasně si vážný, dobře, tak tady už je další kolečky hrát, jasně si vážný. Tady to zase že jim, pak tady jasně si vážný, dobře, ano, jasně si vážný. Ano, teďka vlastně jsem měl takovou vlastně hlavnou kolečku, já si vážný. Teď tady vlastně tyto kolečky oba měl, to já si vážný, tak ano, to je jasný, že vážný. Tady tu další kolečku hrát, ale žádná zná kolečka. To už jsem objevila, už jsem také vyčerpal, jo, tady to bude jasný, že vážný. Tak teď jsem to zastavil, já si vážný, což mi to asi bylo na nic, to zastavení, vážně, dobře. Mně to bylo přesně vlastně. Tak jsem odpočinou vlastně a hlavně abych moc nezdržoval, já si že nevážím, dobře, tak tady já si že vážím. Jo, tady to zase nastřílím potom, tady dobře, já si že vážím, tam já si kuličky, já si že vážím, ano, dobře, já si že vážím. Ano, pak vlastně tady já si že vážím, dobře, já si že vážím. Tak, ano, výborně, já si že vážím, dobře, potom tady já si že vážím. Dobře, pak tady asi mít ty kuličky, já si že vážím. Ano, výborně, já si že vážím, dobře. A teď teďka ty jehličce, já si že vážím. No taky, dobře, ano, já si že vážím. Tak, tady já si že vážím, ano, povedlo se. Teďka tady já si že vážím. Pak ještě jednu kuličku sem, ano, já si že vážím. Ano, úloha je hotová, já si to vážím. Ano, ta ležička by mohla pomoct, já si to vážím. Jo, ta to ležička chytá všechno, možná aby se to nemusela vynešit tady pálka, já si to vážím. Pak když to bylo úplně úloveň, nebo spadají si mince, tak ono to ta ležička vlastně změří, já si to vážím. Ale nevydrží ta ležička dlouho běžně. Taky vlastně váží asi tak minutu, vydrží ta ležička, ta zachytá a pak zmizí, zachytná a pak zmizí, já si to vážím, dobře. Ano, tady už je druhá úroveň ve druhé etapě, já si žiju vážný, jo, přes tak, já si žiju vážný. Tak se dáme na to, já si žiju vážný, jo, přes tak, já si žiju vážný. Ano, samozřejmě se dáme do toho, já si žiju vážný, výborně, jo, přes tak, vážný, já si žiju vážný. Tak, pak tady já si žiju vážný. Ano, výborně, já si žiju vážný, super, jo, teď se zjistím, mimo se ale nevadí, dobře, já si žiju vážný. Jo, teďka. Tady, ano, já si žiju vážný. Tak, ano. Teď získá druhou kuličku, já si že vážím. No to kusí, on to je mikrofon v těch rukátkách, já si že vážím. Je, tak teď se chytí za kuličku, tu tady tedy já si že vážím. Ano. Dobře, to jsou soukromé, ten mikrofon to mikrofon na těch sluchátkách, já si žiju vážný, dobře. Tak, ano, tady já si žiju vážný. Dlouhou kuličkou se může být na další pokračovat, tak tím, že tady já si žiju vážný. Říkám, to se mi bude chodit, ale teď se mi zatím nehodí vážný. Pak se mi nehodí vážný, ale mám količka pozatím. Ani teď ještě nevážný, ale teď už se to možná hodila. Tak jsem chtěl sem, tak je vidět, já si žiju vážný. Dobře. Tak, ano, dobře, já si žiju vážný, tady si další bude přihrát, já si žiju vážný, dobře taky, ano, já si žiju vážný. Tak, dobře, ano, výborně, já si žiju vážný, ano, to už je hotová umí vás, já si žiju vážný, dobře. Ano, dobře, já si žiju vážný, výborně, ano, přesně tak, já si žiju vážný, dobře. Tak další úroveň, já si žiju vážný. Tak další úroveň, já si žiju vážný, je tady. Ano, já si žiju vážný.
Tak tady, dobře, jasně, že vás výborně, tak jo. Samozřejmě, jasně, že vás se dáme do toho, ano, jasně, že vás dobře, výborně, ano, my se taky nechci vážit. Dobře váží, ano. Zase to spokoukám, je mikrofon, já si přivál, že je ukázka, dobře. Dobře, dobře. Hele, on tam houlí, to můžu, to bude to hra zeskočit, úplně, já si přivál. Ano, výkonně váží, dobře, teďka tady. Ano, dobře, já si přivál. A už je tady další kvůli stříhat, ano, přesně tak, já si přivál. Dobře, výborně, já si přivál, super, ano, přesně tak, já si přivál. Ano, přesák je přesývalý. Výborně, ano, přesák je přesývalý. Ano, výborně, je přesývalý. Jo, přesák je přesývalý. Ano, výborně, je přesývalý. Dobře, tady ohňou kouli šanci, tak je přesývalý. Ano, výborně, je přesývalý. Jo, přesák je přesývalý. Tak, další kouli šanci, je přesývalý. Ano, vážný, tady to vás chvílí. Je, tak teď asi tak malo váží, ale to nás dělá dobře. Tak je cítě to jejich prostopku, jestli si váží. Dobře, výborně, tak tady. Ano, teď získá tady tyto jehlice, jestli si váží, super. Sem, ano, pak tady. Potom tady jsem upadl přižet, ano, teďka tady. Jo, váží. Ano, výborně, dobře, já jsem si váží, super. Tak, tak tady, dobře, já jsem si váží. Ano. Výborně váží, dobře, ještě tady to nastřílím. Ano, a hotovo. Super, já jsem si váží. Jo, jo, už dobrý, já jsem si váží. To by se nic nedělá dělo, nakonec dobře, já jsem si váží, výborně. Tak další úroveň, já jsem si váží, dobře, ano. Přesně tak, já jsem si váží. Když veduje etapě, ano, já jsem si váží, dobře. Ano, váží, a teďka to bude vlastně tady tato úroveň, jo, já jsem si váží, jo, přesně tak, váží, ano, jasně. Ano, dobře, já jsem si váží, tak tady je další úroveň, váží, jestli jo, jo, přesně tak, já jsem si váží. Dobře. Tak, ano, dobře, já jsem si váží. Tak, ani jsem ty blesky nevyužil, dobře, váží. Tak, teď to vás držím, já jsem si váží. Ano, výborně, já jsem si váží, super. Tak, dobře. Ano. Váží, já jsem si výborně, jo, přesně tak, já jsem si váží. Ano, tak, tak tady, já jsem si váží. To tady dobře, já jsem si váží, ano, o nějakou lepší se chce chodit, já jsem si váží, a teďka si to výkonně, já jsem si váží. Tak, dobře váží, já jsem si to výkonně. Tak víte, takže když to půjčí tady mezi podmě, tak to vlastně vydáří, to se tam se do mě zbíjí, já jsem si váží. Tak, tak, tady já jsem si váží, dobře. Ano, výborně, já jsem si uvážný, super, já jsem si uvážný. Ano, pak nastřím sem vlastně, dobře, já jsem si uvážný, potom sem, ano, já jsem si uvážný. Jejky, to já povedlo vám přijat, já jsem si uvážný. Dobře, tak nastřím odlou, takže mám nějaký větší kombo, já jsem si uvážný, to teda nevím. A hlavně by to tady zelená, dobře, utekl, děl jsem to. Dobře, tak stopku, dobře si nechá spadnout, já jsem si vážný. Tady těchto přes kuliček, já jsem si vážný, ano, tady se další bude říkat, já jsem si vážný, dobře. Tak já bych další běhu nastřížel vážný, já jsem si tak sem, dobře, já jsem si vážný, a další sem, a další sem, dobře, ano, já jsem si vážný, dobře.
tady pár kuličky, tupédu jsem chtěl nastupnit na stěle. Jejky vás, dobře, tak takhle, dobře. No, uvomení se stále hotová vážný. Ale už jenom tady tu kuličnost a bude to jasný vážný, jo, přizák jasný vážný. Tak, ano, výborně, jasný vážný. Tak, pomalovák, dobře, tak jasný vážný. Ano, a od toho, výbor, já si vás, dobře. Tak, to by byla teďka tady tato úroveň, já si vás, dobře. Ano. A teď bude poslední úroveň ve druhé etapě, vlastně ta úroveň, kde slyším ty kuličky, já si vás, mlí. Konobaň vlastně, konobaň úroveň, já si vás. To teďka bude ty, co se teďka hrál, tak teďka bude ještě, teďka bude etapě ta poslední, já si vás, jo, přizak, já si jestliže ano vážný, dobře. Ano vážně, jestliže jo. Tak tady samozřejmě vážný je, dobře. Tak pojďme na to, jestliže vážný. Dobře, výborně, tak tady ano jestliže vážný. Budu teďka lépe střílet, jestliže vážný. Tak jsem, dobře, teďka tady jestliže vážný. Je, tak teď přijem akorát, a slyšel jsem dělat, jestliže vážný, ale dobře. Tak, tady pak, tady jasný zvážný, ano, dobrý pokus, jasný zvážný. Ano, dobře vážný, výborně. Ano, už tam mám ani kličky, vlastně jasný zvážný. Dobře vážný, výborně, ano, přizrák jasný zvážný. Ano, výborně vážný, dobře, že si to vzpomel vlastně. Teď tady skanu tu kličku, jasný zvážný. Chytací, dobře. Ano, to je Skorpion, tak teď se mi zrovna moc nehodí. Dobře, vážně. O, tak nebaví oblak, teď mi to nehodil, ale teď ano, výborně, super. A další baví oblak výborně, tak obavím tady vlastně to. Super, jasně, vážně. A nízko se panou kouli, která se mi teď hodí, a taky se hodí, a dobře, já to si vás výborně. Teďka se mi bude lépe střížet, nízka se lépe střížet, budu týče, si vás mi vlastně takové střížet, nížítko, lépe ne, já si vás mi. Tak, ano, dobře, já si vás mi. Ano, tady další kouli střížat, já si vás mi, dobře, ano, já si vás mi. Tady to nastříží, pak tady, dobře, já si vás mi. Ano. Ano, vážně, jo, ještě, že něco bude to tady od začátku, já si vážně. Ano, výborně tak, já si vás dobře. Dobře, na teď vás si vidím všechno moc, já si vážně. No, už to bude za chvíli. A je to konečně. No, ale to není ještě všechno, bude ještě pouze úroveň, já si zvážu. No, ano, já říkám, je to tak, ještě bude pouze úroveň, já si zvážu, jo, přizrak, já si zvážu. Tak pojďme na ní vážně, že jo, jo, přizrak, já si zvážu, dobře, ano, já si zvážu. Tak, tady to je, výborně. Dáme se do toho samozřejmě, jestli zvážu, dobře, jo, přizrak, jestli zvážu. Tak jo, jen do toho, jestli zvážu. Dobře, vážně, výborně. Tak, další bude přihrat, jestli zvážu, dobře, ano, jestli zvážu. Tak, tady, dobře, jestli zvážu, ano, výborně, jestli zvážu, super, dobře. Jo, teďka tady jasný zvážní a teďka tady, tady tyto kuličky, tam pořád držení jasný zvážní, se budou tyto padající dálkami, pak vlastně tady jasný zvážní, tak dobře, vážný, jasný jo. Ano, dobře vážný, jasný jo, výkonní teďka vlastně tady jasný zvážní. Dobře, ano, jo, jasně, dobře, jasný zvážní. Teďka si tady kuličky, já si zvážný. Dobře, hotovo.
Ano, výborně, dobře, já jsem si vážný, dobře, tak já jsem si vážný. No, a to by byla celá druhá etapa, váží, já si říkám, jo, přesvědám, já si říkám, výborně, super. No, vážný. A taky by to bylo i to, by bylo i toto celé video, já si říkám, no, váží, z tohoto videa by to bylo samozřejmě všechno. Již váží, ano, přesně tak, já si říkám, se s vámi loučím a příští video zase někdy se mnou. Ahoj.